já se utrácím. A to znamená jediné. Jo, je to tady. Je tady vánoční haul. A BTV, na začátku videa jsem ukazovala tenhle stromeček. Takže, tohle je můj stromeček z loňska. Jsem se zase posrala a byla jsem v Actionu. Nechala jsem tam asi 300 za ozdoby a pak 100 za dárek. Yes. Takže máme tady haul. A pokud tě neznáte, tak tyhle ty maniaci, jménem kočky, moc rádi tyto stromečky loví. Tak jsem zvědavá, jestli můj stromeček přežije. Plán videa. Uděláme si plán dalšího videa. Uděláme všechno ostatní. Protože já to nebudu vkládat všechno do jednoho videa. To by trvalo třeba 30 minut. Ne. Tak pojďme na ten haul. Jestli někdo řekne, že v Actionu nakupuju fakt často, tak jo nakupuju, protože na to mám peníze. Haha. Ne, to bylo fakt zlý, jo, takhle to neberte. Já prostě jsem předvánoční maniak a také tam hodně kupuju dárky. Takže, dobrý, už to nebudu okecávat, jdeme na ten haul. Začnu nevánočníma věcma. Takže začnu jídlem. Takže, moje nejvíc basic jídlo, co tam kupuju pokaždý, co tam jsem, tak je tohle. Pokud máte to tam, to tady rovnou ochutnám, protože prostě, si máte rádi nerds. Tak tohle jsou nerds, ale jakoby ne tak sladký, s méně výraznou chutí. A klidně bych za sebe řekla, že možná i lepší. A vypadá to asi nějak jako prostě takhle. A je to fakt jako dobrý. Já mám tady Mňam, jak svině. Za nějakých 19 korun, myslím, nějakých 18, nějak tak. Tak. Pak tu mám teda ty mini marshmallowky. Čekám. Asi 40 korun, vůbec netuším, jo. Pak tu mám tyto lentilky. Prostě mám taky akorát ve větším balení. Já jsem říkala, že nebudeme začínat vánočníma věcmi, že tady mám jakoby jídlo, že jo. A to jsou tady ty candy canes. Když tady je fakt jako 12 za 25 korun, takže mazek. A pak to jsem tam viděla hodně jako po dlouhé době, to je Dr. Pepper, tak jsem si ho vzala. Teď ukážu dárek, protože ten je pro babičku a babička fakt jako se na to tak dokoukat nebude. A to je tohle. To je takováhle za 100. Takováhle čepice. Úplně nádherná, takže nazdar. A ono vždycky pade na pade, jestli si bude líbit, tak když tak vám to řeknu. A teď všechno ostatní jsou ty ozdoby. Takže jako první dekorace za nějakých 20 korun, tohle má doma podle mě jako skoro každý teď, protože v Actionu prostě to vypadá fakt jako pěkně a ono to je pěkně. A moje mamka nemá ráda dekorace vánoční, když to jako nedělá něco takového. Když to prostě třeba nějak nesvíjí, tak moje mamka ty dekorace prostě nemá moc ráda. Ale u tohohle uznala, že je to jakoby pěkný, protože to fakt takhle můžete zavřít a pak to prostě takhle otevřít. A prostě jí se to líbí, tak já jsem se bála nejvíc, že se to líbit nebude, jí se to líbí, takže já jsem spokojená. Tak, tu máme, jsem vzala ne 1 světýlka, ne 2 světýlka, ale 3 světýlka. První světýlka jsem vzala tady ty hvězdičky. Pak druhý světýlka jsem vzala takovýhle světýlka. A pak tady to mi koupil táta, jako jedinou věc. Tady ty světýlka. A pak tady mám už je tady jenom asi ozdoby na strom. Jo, už jenom ozdoby na strom. Tak. Mám tu tady ty za 13 korun jsem si vzala tady ty věšáčky prostě. Tak. A pak tu mám takovouhle girlandu. Stříbro. Já mám fialovo-modrý stromeček. A já tenhle rok chci mít prostě stříbrnej, mám stříbrnou hvězdu, prostě chci mít stříbrnej. A tohle tam stálo 25 korun a já prostě neodolala. Máš tady prostě medvídka. A je to fakt jako pěkný prostě.
Pak jsem tam vzala tady ty basic ozdobičky. Stříbrný. A pak jsem tam vzala, to už jsou teda poslední 2 věci, vzala jsem tam takovýhleho jelníka. Za 25 korun, jo. A pak ještě takovýhleho druhého skleněného za 25 korun. Ještě kamera dělá strašně jako. Takže děkuji moc, že jste se koukali a bye.